Ahoj, vítá vás skupina CAF a tohle je druhá informačka na tomto kanále a tohle je taková pozvánka. Tady dole můžete vidět náš e-mail, když tak napište, něco pošlete, uvidíme. Pozvánka na to chce do naší party, to je jakby takový nábor, takže teďka vám řeknu 4 nebo 3 věci, co musíte mít, abyste mohli do naší party. Takže podmínka je mít první jakože podmínka je, že musíte mít jakože minimální level jeden Warrant of Fikr 1, to je jedna kostička, a můžete být maximálně velcí jak červená hvězda a podtržítko. Možná 2, uvidíme. Když tak se domluvíme, napište na e-mail. Pak ještě za druhé do dokumentu. Za druhé je to, že musíte mít M1 M1 Hornet, nebo M1 Wasp, anebo M1 Diktátor. Tohle jsou asi 3 nejlepší věci, takže pokud máte všechny 3, tak budu rád. Pokud máte jednu z nich, tak to nevadí. Další podmínka je mít railgun. To máte asi všichni, nebo ricochet. Takže ricochet a railgun, pardon, že za to pípnutí, někdo mi píše na to, na Skype. Takže railgun nebo ricochet, smoky někdy taky používám, nebo twins. A čtvrtá je chovat se slušně a pátá je taková, že vlastně když vlastně musíte mít Skype, aby jsme se mohli dorozumět. Prostě takhle Skype si musíte udělat a to. Pardon, teďka, že mi někdo otravuje zase, když natáčím. Takže takhle 3 podmínky, já to teďka, nebo víc, 3 podmínky, kecám. Teďka to všechno zhrnu. První podmínka je maximální level jedna červená hvězda potržítko, možná větší, domluvíme se, a nejmenší je jedno koso, to je jedno koso, jedna kostička. Druhá podmínka je, že musíte mít buď M1 Wasp, nebo Wasp, Hornet a Diktátor. Musíte mít railgun, ricochet a smoky, tyhle věci. Barva to na tom nezáleží. Musíte být slušní a musíte mít Skype, aby jsme se mohli domluvit, nebo takhle prostě, jakože když budeme natáčet, tak budeme mluvit na Skype, jak vždycky to děláme. Takže pokud se vám tohle video líbilo, druhá informačka, tak určitě dejte like, koment, po případě odběr. A já se zase budu těšit u dalšího videa, zase o něco víc, lepšího to ne, co jsem chtěl říct, něco, jakože víc jako se zase do toho dozvíte a takový. To byla jen taková krátká informačka, takže čus.